Dámy a páni, já jsem úplně zašílel. Možná si pamatujete, že v minulém videu jsem trošku tak matně zmínil, že bych mohl udělat let's play ze hry Subnautica. A... jo, já jsem to udělal. Řekl jsem si, že to fakt udělám, protože tuhle hru úplně zbožňuju a už jsem se to jednou snažil natočit, ale... udělal jsem jenom dvě epizody, protože to stalo za nic. Nicméně, dámy a pánové, tahle série bude prostě normálně let's playová série, jako to ostatní, nebude to žádná blbost, doufám. Ani nevím, na jakých grafických nastavení mi to běží, už jsem to strašně dlouho nehrál. A jo, pustíme se rovnou do toho, já se tady začnu novou hru. Přežití. Kvalitní, takže se mi to načítá, nicméně, dámy a pánové. Já vím, že jsem dlouho nenahrál video ze Teratek, ale... ta hra mě trošku štve, jo, jako abych se přiznal. V podstatě já tam mám ten save můj načtený už tak trošku divně. Protože vždycky, když to hraju a snažím se natočit video, což bylo už několikrát od té doby, co jsem naposledy nahrál na YouTube, tak mám menší problém, že... ono, ta hra mi dává neustále zdarma věci. A to ne jako, že by mi to dalo třeba dvě kolečka zdarma. Ale ne, ono mi to dá prostě celou základnu úplně zadarmo. A potom ono by to úplně zničilo náš let's play. Takže dámy a pánové, já vím, že to je trošku zpomalený, no trošku hodně zpomalený. Ale jo, už to začalo. Jo, tedy ještě to dořeknu jenom rychle, je to 5 sekund jenom. Prostě ten Teratek je úplně porouchaný, snažím se to nějak vyřešit bez toho, abych prostě ignoroval questy. Ale jo, vyjde hned po tomhle video z Teratek, já vám to slibuju, pokud ne, tak jsem idiot. No, pustíme se do toho. Velice pěkná scéna, musím přiznat. No, toto také bude pěkné za chvilku. Oh, shit. No, dámy a pánové, pokud nevíte, o čem je Subnautica, jenom rychle to vysvětlím. Počkat, tady už je gameplay, takže já nemusím vymýšlet, o čem budu kecat. Jsem to načetl jak podezřelé rychle, dámy a pánové. Něco mi říká, že to místo na SSDčku, který jsem si zapomněl vyčistit, je tohle. Nicméně. Tady si vemu pěkně. Randall, citlivost. Bože můj! Dobře, jdeme to tady uhasit, já jsem hasič normálně. Dobrý, jsem to uhasil. I když trošku mi to tady jiskří. Dobře. Startuje nouzový režim, nádhera. Altira. Nádhera. You have suffered minor head trauma. Jo, drobné poradění hlavy mi chybí, anebo je mám dvoje, ne? Hlavy. Jo, no, hra. Kde je ta banka? Deník? Oh shit, to tady minule nebylo, když jsem to hrál, nebo bylo? Já nevím. Balíček přežití. Tady máte v podstatě v té hře něco jako bestiáře, klíče, nicméně. Tohle je porouchaný, jasně, že to je porouchaný. Musíme si vycraftit opravátor, dámy a pánové. Jo, tady máme lékařský randál. Kde máme jídlo? Tady. Boom. Ne, takhle. Tak. Dámy a pánové, pokud nevíte, o čem je Subnautica, teď to uvidíte. Velice pěkný výhled, musím uznat, dámy a pánové. Velice pěkný výhled. Jo, příčina neznámá, no. Orbitální, tyjo, rozbití, tady polární záře. Ne, nicméně, dámy a pánové, teď už bez strany. Tahle hra je super skvělá, jako je to fakt úžasná hra, já si pamatuju, že jsem to jednou... No, když jsem to hrál poprvé, tak jsem se těšil na to, až se to zahraju. Hrál jsem to na Xbox One. Běželo mi to na 5 FPS, bylo to úplně hrozný, stejně jsem si to užil, to vypovídá mnoho o tom, jaká je tak to, tato hra dobrá. Nicméně, něco se jenom uvěřím, dejte mi sekundu. Dobrý.
Co si chtěl ověřit, že jsem neudělal úplně ten stejnou chybičku, co jsem udělal minule, když jsem to natáčel. Nicméně, dáme a pánové, pustíme se rovnou do toho. V podstatě tahle hra je o tom, že prostě jste na takovýhle planetě. A... kyselinová houba, to je pěkné. No a máte tady prostě věci a mimozemštění tu jsou a chcou vás zabít. Ne, prostě je to survivalová hra, snažíte se tu přežít, snažíte se postavit si základnu a prostě dostat se od téhle planety pryč. Dokonce už je i druhý díl tý Subnautiky, ale ten je ještě ve vývoji, takže to teď jako toho se jak moc pouště nebudu. Nicméně, já tady dochází mi ke stík, že bych se udusil už teď. A dobré. Dobré. Tak. Mám jenom 45 sekund. Potřebuju se vykraftit. Randall. Akorát jsem zapomněl, jak se kraftí, sakra. Potřebuju určitě titan. Kde je titan? Ne, není titan. Tady jsou jenom nějaký blbosti rozbitý na dně moře. Jo, jestli si myslíte, že teď jsem hluboko, 25 metrů. Dámy a pánové, tahle hra jako jde docela hluboko do vody. Taky já mám... kvůli téhle hře trpím obrovským množstvím, nebo obrovskou, velmi za... já nevím, jak to říct, nebo prostě trpím submechanofobii, dámy a pánové. Pokud nevíte, co je submechanofobie, to je v podstatě, že se bojíte potopených objektů. Hlavně například prostě jsou takový obrázky, který... shit, jasně, že tady je creeper, tyjo. Hápek v prdeli už teď, no to je fakt skvělý, aspoň že mám tady nádhera. Jo, zase tak, kudy se jdeme, do prdele, dáme a pánové, už teď jsem mrtvej. No tak, 0 sekund. Já jsem těžce mrtvej. Dobré. No, co jsem to říkal, já jsem už zapomněl. Něco, prostě že mám strach z lodních chroubů, to je všechno. Kde je ten? Zase? Já tuhle hru tak zbožňuju, já jsem to tak dlouho nehrál, proto jsem to chtěl hrát, takže jsem to... ne, dělám se srandu, strašně mě to baví, protože si to užívám, jak mě tady všechno se zabít. Co je tohle? Tak, stříbro. Jsem už teď bohatý. Máme dostatek věcí, nemáme, potřebujeme... potřebujeme na crafting, potřebujeme Randall. Víte, co je vtipný? Je tady taková věcnička, takový pěkný detail, co vám za chvilku ukážu. Že když jste pod hladinou, tak se můžete takhle posouvat hasícím přístrojem. Je to úplně k ničemu a nikdy to nevyužiju, ale jo. Aspoň, že si dali záležet na tom, aby to bylo detailovaný. Tak, jak to, že tady neroste vůbec nikde Randall? Tamhle vidím. Akorát nedojde do té doby kyslík. Jo, jako já vím, že teď máme jenom fakt malinko toho kyslíku, ale nebojte, já to pofarmím a za chvilku vám říkám, že za chvilku budeme mít prostě 5 minut kyslíku zandanýho a budeme mít ponorku. Už se na to úplně těším, jak to tady budu stavět a jak mě všechno bude, ne, na to se netěším, já, že mě bude chtít všechno zabít, ale... to asi moc vliv na to, jestli se to stane nebo ne, mít nebude. Jeskyně, tam nejdu. Tady je tma, tam nejdu. Nemám rád tmu. Jo, doufám, že to video nebude moc tmavý, protože vždycky všichni říkají, že YouTube stmavuje věci. A tohle je docela jako tmavá hra. No teď to zrovna tmavý není, ale no. Doufám, že se to nějak extra nesmaví. Budu to asi muset v editoru trošku šoupnout nahoru. Tak, tady máme další titan. Co ještě potřebujeme? Já jsem vůbec zapomněl, jak se všechno kraftí. Tohle mě baví. Tohle mě baví. Proplujeme se tady pěkně tímhle tím, nádhera. Já myslím, že máme všechno, co potřebuju. No, jdeme se podívat. Jdeme se podívat do našeho fabrikátoru. Jestli máme všechno, co potřebuji. Už teď mi došlo jídlo skoro. Pěkné. No a je to pěkné. Tato hra má maximální hloubku oceánu, hodně hlubokou. Nepamatuju si kolik. Pamatuju si, že já jsem nejhlouběji byl nějak 2,5 kilometru a to už jako bylo hodně spůky. Bylo fakt nepěkné.
Tak. Materiály. Základní mat... No, vidíte, to je pěkné. Co tady máme na stroji? Z čeho se dělá? Silikonová guma titan. Titan? Vidíte, já to mám úplně promyšlený. Já jsem si už teď, já jsem takový speedrunner. Já už jsem si teď připravil všechny ty recepty na crafting. A teď si jenom vycraftíme nůž. Podívejte na to. Fuck. Oh, standardní kyslíková láhev. Nůž pro přežití. Nádhera. Takže už máme nůž. Možná ještě ploutev. Jo, budu mít ploutev. Nádhera. Jo, Braxis Prime, na to o tom nemluvíme. Dobré, a jak si vycraftím lepší kyslíkovou lahev? Já potřebuji lepší, já mám teď jenom 72 sekund, to mi bylo do hajzlu, já jsem si nevyrobil. Aha, takže pokud to rozumím dobře, kde je slunce? Tamhle? Není slunce? Dobře, jdeme dolů. Musím si sehnat baterku než se setmí, protože to fakt nechcete zažít tohle. Ono se někdy stane, že jsem debil a, ne, a prostě zapomenu si sehnat baterku, nebo svítilnu řekněme, než se setmí a potom je to v hajzlu, protože fakt jako takhle to vypadá ve tmě. No, prostě je to špatné a nechcete to. Síru. Síru už mám, protože mě pan Creeper chtěl zabít. Něco sněste, drž hubu, snad mi by mám hlad. Aha, takže mám hlad celou dobu. Kde máme life pod? Tady. Mám to z materiálu na to, jak si udělal svítilnu, to nevím. Počkejte chvilku. Zasraný papoušci, mě tady štvou celou dobu, jestli jste to slyšeli, přistírejte, že jsou to ryby v tom oceánu. Dopr... Nebudu o tom mluvit, dobré. Jo. Já jenom, nevšimejte si toho, já trošku občas zesenilním, protože já si vůbec nepamatuju, jak se ty věci kraftí. A ono jako tohle ještě... Velká kyslíková lahev, dobře, potřebujeme ještě další sklo. Svítilna, máme svítilnu, dámy a pánové, takže si tady můžu konečně rozsvítit. Já si můžu vycraftit opravátor už teď? What the fuck? Dobré. Dobře. Máme opravátor. Auky. Yeah. Já opravuju. Jsem šťastný. Opravil jsem si rádio, můžu poslouchat Evropu 2. Ah, shit! No takhle opravování asi nevypadá v reálu, ale dobře. Tady, tady máme ještě svítilnu, takže dámy a pánové, už tady máme fungující randál, už nám to tady pěkně svítí. Komunikátor. Distress signal received. Rescue operation will be dispatched to your location. 9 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
nádrž na kyslík, protože to prdele, že mi to došlo. Jasně, že mi to došlo. Potřebujeme sklo, dámy a pánové, jdeme na výpr. Vidíte, o čem jsem mluvil? Jo, takhle ta hra vypadá, když nemáte svítilnu. Jo, a takhle vypadá, když ji máte, takže to moc velký rozdíl nedělá, ale dobré. Dobré, dobré, jdeme se tady pro... hledáme křemen, protože z něj padá sklo. Boom. Pak to sem. Toto je pěkná, pěkný tunel, akorát já nepotřebuju tunel, já potřebuju křemen. Křemičitan randálistový. Co zapomněl, jak se to kde to je? Prosím, jenom oxid křemičitý. Ano, hledáme oxid křemičitý. Kde je? Tady. No dobře, já to možná trošku tak jakoby stuhnu. Ale máme křemen, dobrý.
dostanu se ven. A to je také křemen. Ta citlivost tý myši mě docela už sere, jako to bych se přiznal. Plavte na hladinu, ne, to mě nenapadlo. Jo a tohle, jo, jestli jako... Je co, jako možná si můžete říct, že jsme někde v Pacifiku nebo kde, nějakým randálu. Ale jako tohle kolem naší planety většinou neobíhá a já ani nevím, co to je. Ale co si můžu zamachrovat, tak já si pamatuju, jak se jmenuje tahle planeta, jmenuje se 4546b a ne, rozhodně jsem si to nepřečetl tady v databance. Vidíte? Dobré. Elektronika, ne, to nechci, sklo. Úžasné. Si musím odekvipnout. Inventář. To prkná, já si vždycky spletu ovládání. Velká kyslíková lahev. To by teď mělo skočit na 135. Ano. Jsem dobrý. Jsem šikula, pamatuju si to. Potřebujeme sklo, ne počkej. Potřebujeme titan. A baterku, abychom si udělali... Máme materiály na baterku, nebo ne? Ne. Potřebujeme ještě houbičku. Potřebujeme houbičky. Houba, tady je houba. Jdeme na houby do lesa, nádhera. Tak. Kde pak je náš fabrikátor? Tady si uděláme baterku. Tak. Vybavení, tady je skener. Tak, máme skener, můžeme tady otravovat všechny ryby a nasrat tím, že je naskenujeme pěkně. Použít k získa... Já jsem si to zase nepřeč, já jsem úplně idiot, co mi to říkalo. Skener může být použít k získání plánů nalezené tech... Jo, to je taky dobré. Nelezené. To je špatně, kamarád. No, nicméně. A access blablabla. Prostě můžeme naskenovat randál a ono se nám to přidá do receptu. O můj bože, to je děsivý. A tamhle je další. Další planeta, no to je dobrý. To je pravděpodobně měsíc, no. A vypadá to, že už začíná být den. Mám pravdu, ano, mám pravdu, začíná být den, naskenujeme planetu. Co asi nepůjde. Jo, dámy a pánové, v podstatě jednoduše, jak tato hra funguje, zatímco se díváme tady na tak krásné slunce, až na to, že to není slunce, ale jiná hvězda. A na to, že není vidět na obloze dobře, ale to je jedno. V podstatě tady, jak jste mohli vidět, tam na tom předtím, prostě jak jsme tam byli, jak jsem tam bral ten titan, tak se tam na dně oceánu válí prostě ztracený rozbitý kusy nějaký techniky. Většinou jsou to nějaký ponorky nebo... Dobrý, Černobyl 2.0, to je jedno. Prostě to naskenujeme, ty věci, co se válí na dně, a když ji naskenujeme dostatek, tak si to můžeme potom vycraftit. Takže v podstatě takhle si budeme craftit úplně všechno ve hře. Takže tenhle skener, pravděpodobně pokud nechcípnu hned v první epizodě, což asi ano, chcípnu, tak počkat, já to musím nějak skonzumovat. Ne, já jsem idiot, já jsem to zahodil. Dobře. Dobrý, skonzumoval jsem to, jsem na sebe pyšný, jsem... šikovný klučina. Jak se tohle zandá někam pryč tady? No vidíš. Tak, co máme teď za úkol? Já vím, co musíme udělat. Musíme si naskenovat takovou věcičku, myslím, že tady někde bude. A hlavně si musíme naskenovat sebe. Skenování dokončeno, životní funkce normální, pokračujte v monitorování. Jo, tohle bude taky takový pěkný, když se budeme postupně skenovat a potom se to bude zhoršovat a zhoršovat. No to se taky těším, až nakonec zezelenám. Ze mě bude šrek, až na to, že jenom napůl. Gravitační pás, to je pěkný, to je jako XP farma v Minecraftu. Půl, to je mi úplně k ničemu, stejně to naskenuju. Vidíte, takhle tady prostě budu běhat jak idiot a budu skenovat. Gravitační pás, to úplně k ničemu, zase to podmořský kluzák, vidíte, tohle potřebuju nejvíc momentálně. Co se to jmenuje? Sea glide. To
potřebuju Sea Glide. A myslím, že potřebuji jenom dva Sea Glide naskinovat. Další gravitační pas, zdarma dva titanium, nice. Tohle, pokud vím dobře, tak tohle je část skenovací. No, no. Je ten překlad do češtiny trošku porouchaný. Tak. Už mě chce tady nějaký pan žralok zabít. Tě nás skenuju. Ahoj. Ne, počkej. Ne, ten nikam nejde. Do prdele, tady je ten jed zandaný. Prosím, pojď za mnou, já tě naskenuju a potom budeš z encyklopedii a budu se na tebe lidi čumit zoo, protože jsi idiot a chtěl jsi mě zabít. Jo, na tohle si taky dávejte pozor, pokud budete tuhle hru hrát, protože tady tahleta věc, jo, ona takhle si prdne a ono vás to potom, vidíte, ono mě to chtělo zabít. Takže na to bych si dával pozor, ona má i plynovou masku na držce, takže to je pěkné. Kde je? Tady. Takže si musíme postavit kluzák, něco mi říká, že k tomu budu potřebovat hodně titánu. Vlastně my si to můžeme tady ověřit, že? No jasně, že si to můžeme ověřit. Jak se dělá mazivo, se jmenuje chaluch. Mazivo měděný, dobrý, takže potřebujeme jenom nějaký blbosti, které jsou tady všude v tomhletom lese. Tak, tady si vemu semínka. Pěkně, ať to máme promazaný, ten Sea Glide. Pěkně tam budu jezdit s tím. Sea Glide je asi nejdůležitější věc na začátku. Společně s nožem, jako to je fakt velmi důležité, abyste to sehnali, protože bez toho proč si budete plavat touhle rychlostí a to není zrovna přijatelné. Protože, já nevím, jako co si myslíte, ale pravděpodobně tady pan Šreko, hele, on mi tady dává, jsem mu tady sůl ještě, než za ním přijdu. Pan Šreko žralok mě tady chce zabít a pravděpodobně je trošku rychlejší než tohle. Takže já potřebuji. Jo, oni takhle. Jo, oni mě budou chtít zabít, to je menší problém. Já zkonzumujem tohle, ať máme volný inventář. Co ještě potřebujeme? Potřebujeme měď. Kolik máme tohle? Máme aspoň 5. Tohle mě baví. Ta hra je pěkná. Vypadá pěkně a je tady hodně příšerek, který mě budou chtít zabít. Já si postavím ten kluzák a tím tuhle. Já jsem myslel, že tam je nějaká chobotnice. Tím tuhle epizodu skončím. Mobilní lodějnice, to se naskenu. Kde je měď. Potřebuju nějaký tu měď. Bronz. Bronz to není. Pojď sem, senilní. Tady by někde měla, no tamhle vidím už, tam bude měď. O co, že jo, přijdu tam a bude tam měď. Jedej problém s touhle hrou, co mám, když teď nad tím přemýšlím, tak tady se musí farmit tak strašně dlouho. Když si chcete postavit třeba jako velkou ponorku, tak se rozumí, že bude, vidíte měď, jsem říkal. Musíte farmit hodně dlouho. No a to není zrovna zábava většinou, protože třeba na to, abyste si vylepšili sklo, tak potřebujete zabít tady, nepotřebujete zabít, ale potřebujete získat žraločí zub. A to není, děláš si ze mě srandu? Není zrovna jednoduché. Potřebuji ještě jeden tenhle ten, ne? My máme celou dobu tu smědi, tak jsem idiot, takže jdeme si tady zpátky k našemu randálu. Jak si odseleknu, to je jedno. Tak, doplaneme si tam pěkně. Vyzkoušíme můj randál. Vyzkoušíme můj Sea Glide. A potom tuhle epizodu skončím a začnu potom někdy zase teratek, protože bude to kvalitní. Tak, 70 metrů, no tak pojď si. Tak. Takže. Rádio. Tohle si taky pamatuju, tohle je dobrý. Uploading our coordinates. We're plugging some holes in our emergency Sea Glide. So if we're late for rendezvous, don't panic. Also, don't go home without us. Seriously. 3 out.
Potřebujeme dost velké množství materiálu, to není... Počkat, já vlastně můžu si to zjednodušit dost podstatně, na to potřebujeme jenom asi jeden, ten. To nepotřebuju titanový ingot, tak jsem idiot. Mazivo. No, teď máme pěkně to nalubrikujem ty šrouby. Co jsem to vůbec chtěl? Já jsem úplně dementní, co jsem dělal tady, houbičky. Houbičky, dobrý den. Tak. Baterie. Dobře, myslím, že bychom měli mít všechno, ne? Jasně, máme to. Dámy a pánové, postavil jsem si věc, tuze důležitou. Tohle sežeru, to nejde sežrat, to je žrát. Mám plný inventář, to mě trošku štve. Nemůžu se vykraftit často jako v Minecraftu. Co mi to říkalo pro vaši bezpečnost? No, pro vaši bezpečnost, prosím, zabalte zásoby na dlouhé cesty a zůstaňte v dosahu 5 kilometrů. Já to, prosím tě, 5 kilometrů výškového je to. Jak bych mohl vůbec jít víc jak 5 kilometrů, že tam už by byly nějaký randály a chtěl by mě zabít. Dobře, dámy a pánové, takže toto bylo první video z našeho let's playe hry Teratek, teda ne Teratek. Ani Minecraft, Subnautica. Tato hra je velice kvalitní, těším se, až si to víc zahraju. Pokud se vám video líbilo, prosím hoďte ten like a nějaký komentář, třeba jestli chcete, abych s tím pokračoval, já jsem stejně budu pokračovat, protože mě to baví. Tady máme ponorku, naskenujeme si ponorku. No, pokud se vám video líbilo, hoďte ten like, jestli jste tu nový, chcete vidět víc podobné tvorby, tak hoďte ten odběr, tady zase vidím ponorku, takže já pravděpodobně ještě na tomhle intro, outro budu mít ponorku, to uděláš si ze mě srandu. No a dobře, dámy a pánové, než tady udělám celou práci na dalších 10 epizod za 3 minuty, tak pravděpodobně s tím skončím, protože už tady mám další ponorku a už myslím, že budu mít celý plány ponorky, když to tady naskenuju. Takže dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo a budeme se vidět příště. Mějte se pěkně, čus.